Za mě byl každý nový sex s partnerkou jako vylodění v Normandii na pláži Omaha, mokro zima, spousta krve a zmateného pobíhání kolem. Prej, dobrý den, přišel jsem oklátit vaši dceru. Tak brácha zkoumal moje krapet větší dildo s přísavkou. Pobaveně mi ho vrátil se slovy, wow, slušnej macek, segra. Moje kámoška zastává názor, že napřed sex a teprve pak může být chození, když neví, jaký je v posteli, tak ho nechce. Ty vole. Ty jo. Jakože, ať si každý dělá, co chce, ale já nevím, zrovna v téhle rovině, tak se třeba seznamujete nebo se prohlubuje to vaše spojení časem. Víš, kolik tím ušetříš času? Já nevím, mně přijde, že když tam ta chemie je, tak ten jako styk nemůže být špatný úplně, ne? Když se dostaneš do bodu, kdy spolu jdete jako chodit, tak ten sex nemůže být špatný, ne? Nebo nestalo se mi to asi. Za mě byl každý nový sex s partnerkou jako vylodění v Normandii na pláži Omaha, mokro zima, spousta krve a zmateného pobíhání kolem. Cože? Prosím? Prosím, Lukino, je něco, co? Za jak dlouho první sex mít s tím partnerem? Protože půl roku mi přijde hrozně dlouho. Ale možná je to mým věkem, nebo tak, já nevím. Ale půl roku mi přijde hrozně dlouho, teda. Měsíc, dva, půl roku, nejdřív po třetí schůzce, měsíc, tři rande, 14 dní, dva max tři rande, třetí, čtvrtá schůzka. Okej. Rok, nevím no, to mi přijde hodně dlouho. Podle mě je to jedno, ale musíš s tím souhlasit. Její rodiče? Se sexem? Jakože půjdeš se zeptat táty, jestli si... Prej, dobrý den, přišel jsem oklátit vaši dceru. Hele, to mě asi nikdy nenapadlo a nikdy jsem to neslyšela. První svlékání, první mazlení, první sex. Nic tak dokonale neskazí atmosféru láskou elektrizujícího večera, jako když vyprsknete smíchy při pohledu na svlékajícího se partnera, ať už je neohrabaný, má podivné znamenko, zvláštní tvar prsou či jinou vtipnou abnormalitu. Měli byste se udržet, stlumit záchvat smíchu do jemného uculování a zhasnout. Mně se stalo, že jsem při orálním sexu vzpomněl na jeden vtip, dostal záchvat smíchu z té situace a to jako fakt nebylo dobře, no. Okej. Ježiši Kriste. Oh no. Každý navštěvuje hrady a někdy i akce na hradech, takže šermíře nemusím nějak zvláště popisovat. Co ale neví nikdo, je to, jaký jsme strašní barbaři a jak některé ženy jsou povolné. Takže povím jeden zážitek. Často se konají i bitvy. Takzvané rekonstrukce bitev. Popíšu to bezkratce. Hradby, dvě věže a mezi nimi brána. Na věžích byly ženy s luky a na hradbách taky. Slečna, kterou nebudu jmenovat, byla vždy trochu povolnější, když se napije medoviny. Však kdo by se neposilnil před bitvou? Naší družině se povedlo prolomit bránu a naskytl se mi pohled, který nezapomenu. Představte si rytíře v plné plechové zbroji s rykem Barbara, který vtrhne do věže, kde byla dotyčná slečna. Ostatní ženy utekly, jen tu si tam nejspíš odchytil. Viděl jsem jen lítat její šaty z věže domů, dolů mezi nás. O chvilku později letělo i její spodní prádlo. Slyšel jsem ho řvát. Ta prdel pozná středověk! Takže si to tam rozdali. Stál jsem a hned vedle mě se postavil kamarád, který smutně koukal na tu věž, jak se jemně pohupuje. Koukal na mě se slovy a velmi smutným výrazem. Tu jsem chtěl mít dnes večer já. Neubránil jsem se smíchu. Bitvu jsme nakonec vyhráli. Jak dopadla slečna, už nevím. Po zbytek dne a večera jsem ji neviděl. Myslím, že poznala středověk se vším všudy. Asi měl dobrý beranidlo. Při bitvě nebyla prolita jenom krev. Meč našel svoji pochu. Okej, jdeme dál. Chtěla bych poradit. Vím, že je to 18+, ale proto se ptám tady. Chodím na střední školu a za chvíli si budu muset vybrat, na jakou školu chci jít. No ani sama nevím, co mě baví a nevím, jestli je dobrý nápad se zeptat svých rodičů, aby nerozhodli za mě. Potřebovala bych vědět, jak jste vybírali vy, když jste nevěděli, co vás baví a na jakou školu byste chtěli. Dopředu děkuji za odpovědi. Já osobně jsem v 15 vůbec netušila, takže jsem šla na gympl, všeobecný, jazykový, všeobecný, něco takového, něco mezi tím.
Myslím, že se nekategorizuje jako jazykově ještě. Ale šla jsem na Gimple a pak až na vejšku, no. Což já jsem absolutně nevěděla, co dělat v 15. Já jsem věděla, že bych chtěla buď něco kreativního, anebo psychologii. A nakonec jsem pak šla do uměleckého oboru. Toť moje cesta, co vy ostatní. Podle mě není až tak důležité, na jakou školu půjdeš. Dělat můžeš pak cokoliv. Co budeš chtít. Vyber něco, co je ti nejblíž a co si umíš představit. Jo, a hlavně se nenechat jako ovlivnit těma rodičema. Tady z toho, co čtu, tak hodně z vás bylo ovlivněno rodičema a ne, vždycky to dopadlo úplně dobře. Můj taťka mě taky jednu dobu tlačil na práva, protože jsem se uměla učit, ale já jsem věděla, že já bych byla děsně nešťastná, protože jo, sice se umím učit, ale práva mi nic neříkají, nejsem člověk, co by měl ostrý lokty na to, abych byla nějaký právník, nějaký dravej, nějaký zvíře právnický, tam musíš být trošku svině a nedala bych to, takže jsem taky ráda, že jsem neposlechla. Jednou jsem někde četl, jak někdo psal, že je adrenalin se venku svléct do naha a masturbovat. Jelikož bydlím na vesnici, tak to pro mě nebyl téměř problém. Jednou, když jsem se byl projet na kole, tak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit. Našel jsem tedy místo v jednom lesíku u rybníka. Svlékl jsem se, oblečení jsem hodil přes větev a odešel kousek dál. Po nějaké době jsem slyšel, jak někdo přijel k rybníku. V ten moment jsem stuhl a nehýbal se. Po několika minutách čekání, jestli odejde, ale on tam stále byl. Všude okolo mě bylo spadané suché listí, takže každý můj krok byl hlasitý. Když jsem usoudil, že tam bude ještě dlouho, tak jsem pomalu došel k oblečení, oblékl se a z místa ujel. Nevím, kdo byl ten člověk a nevím, jestli mě viděl. Každopádně to byl ještě větší adrenalin, než jsem si myslel. Ahoj, to s těmi v tom pití. Něco podobného jsem zažíval též. Ne já, ale moje bývalá přítelkyně. Brala prášky na spaní, potom byla dost jetá, zároveň měla hroznou chuť na sex. Ze začátku to bylo víceméně ok, ale po cirka měsíci už mi to přišlo jako závislost. Řekl jsem jí, že mi to vadí. Tohle jí dost pomohlo a na prášky se vykašlala. V tomhle případě budu radši bez sexu, než mít doma feťačku. Když je přestala brát, bylo to hrozné. Náladovost, skoro furt jsme se hádali a podobně. Pak se to uklidnilo a bylo to fajn. Nejhorší na tom byl její věk. 15 let. What? What the fuck? Její máma s tím dokonce souhlasila a nosila jí to z práce. To už na mě bylo moc. Rozešli jsme se. Po rozchodu s tím začala znovu. Pomáhal jsem jí se z toho dostávat nějakou dobu. Teď je čistá. Má fajn kluka. Pořád se bavíme a je to fakt fajn holka. No. Takže mamka jí to nosila z práce. Takže to asi nebylo ani jako nějaký něco na recept. To jí prostě nenosila. Ježíš, to je hrozný. Když to ještě rodiči takhle podpořejí, to musela Ježíš Kriste. Milé bravíčko, ne for real. Jednou jsem se na Silvestra místo o vesnici vedle ocitla o pár víc vesnic vedle a líbala se s klukem. Nějaké cucáky, bylo mi 15, jemu údajně taky. Další den mi volala jeho matka, jak to, že se 15 tahá s 12. Říkala, že mě nahlásí na policii, takže jsem musela říct mamce, že jsem byla jinde, než jsem měla být a že se stalo, co se stalo. Kdyby přijela policie, byla jsem ještě pana a neměla by co. Od té doby požaduju od Koloušku občanku. To nechceš, no. Požadovali jste po někom občanku? Už? Nemůžu říct, kolik jí bylo, ale o věku lhala, cítil jsem se docela dost podveden. No, jako hlavně to toho člověka může dostat do šílených problémů. Jednou jsme byli s klukama na pivu a teď nás klasicky napadlo, že si prostě změříme síly. Každý si dal s každým pár kol a kdo se složil, vždy platil panáka. Postupně se z toho stala pijácká hra. Doma jsem řekl, že jdu s kamarádkou na sklenici vína, jenže plány se změnily. Boys stay boys, you know. No a jelikož čím víc jsme pili, tím víc jsme byli zapálení. Asi okolo 10. panáku a 16. piva jsem se rozhodl, že půjdu domů. Jenže jsem měl z jedné chvíli po knockoutu okno a barman se mě zeptal takhle. Já se podíval do zrcadla, celý od krve, noha do boku a přišel moment uvědomění a bolesti nohy. Tak mi hoši pomohli domů a já jsem řekl, boys stay boys, takovou improvizaci nikdo nevymyslí. Zaklepali a u mě na byt otevřel táta a zeptal se, neříkal si, že jdeš jen na skleničku ke kamarádce? A já neschopen mluvit, tak mě kámoš podpořil a bleskově odpověděl, no ona měla krámy. Ráno jsme se tomu státu smáli, jak svině u piva. Ale pohotový to bylo, to je pravda.
Funny story. Brácha se švagrovou jeli na víkend na wellness a přihráli mi nahlídání tříletou neteř. Je to malá rozumbrada s neskutečnou vyřídilkou a dost bujnou fantazií. Já ještě děti nemám, takže mi dala pěkně zabrat, ale zvládli jsme to. Když se jí pak ptali, jak se měla, řekla, že skvěle a že byla nejlepší gumová sloní noha. Oh no. Všichni na mě vrhli tázové pohledy, ale já sama neměla tušení, o čem mluví. Za pár dní mi volala švagrová a zase se ptala na tu gumovou sloní nohu, že o ní má malá neustále mluví a že si s ní zase chce hrát. Absolutně jsem netušila, která by je. Domluvili jsme se, že o víkendu ke mně přijdou. Neteř se hned rozeběhla do ložnice, že si jde pro tu sloní nohu. Ne, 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 ne. Ne! Já, brácha i švagrová jsme šli za ní a čekali, co za blbinu si to zase vymyslela. Jenže neteř šla najisto. Stoupla si na postel, otevřela moji skříň a vytáhla z poličky jeden box. Začalo mě polévat horko. Ale než jsem stihla k ní přiskočit a sebrat jí to, vytáhla z něho gumovou sloninou. A začala s ní napodobovat dupánčí slona. Brácha jí to hned sebral. Zatímco švagrová uklidňovala řvoucí neteř, která přišla o hračku, tak brácha zkoumal moje krapet větší dildo s přísavkou. Pobaveně mi ho vrátil se slovy wow, slušnej macek, segra. Vůbec nevím, kdy si s ním malá hrála, ale napadá mě snad jen večer, kdy jsem jí dala spát a koukala pak v obýváku na film. Zřejmě ta malá potvora nespala a kramovala. Radši asi ani nechci vědět, co s tím všechno dělala.